vás tady všechny srdečně vítám, tady u nás v Předslavicích. Děkuji, že jste dorazili, v takhle hojném počtu. Více než tisícovka lidí přijala 5. května 2016 pozvání firmy Liva Předslavice na Agrofest. Louka za sídlem firmy se proměnila až do pozdních nočních hodin ve výstavní plochu plnou strojů značek Krone, Valtra a Lemken. Říkali jsme si, technika je fajn, lidi jsou přes den v práci, zkusíme to udělat podvečer, zkusíme sem pozvat nějakou kapelu, zkusíme udělat prostě něco zajímavějšího. No a tak vlastně vznikla tahle akce, která byla relativně úspěšná. Myslím si, že lidí přišlo relativně dost a popravdě řeknu, že to splnilo naše očekávání. Přívětivé počasí a dobré jídlo a pití, atmosféra přátelská, spousta nové inspirace. I tak je možné popsat Agrofest firmy Liva, slavnost strojů v akci pod květnovou oblohou. Tady vidíte vlastně Topagry, dovozce Valtra do České republiky, nádherný stánek Krone, kdy nám přijel z Německa kamion, který vlastně nás tady podpořil, firma Lemken, a bez jejich podpory by se nám to strašně těžko dělalo, takže za to je obrovský dík. Also auch im Namen der Familie und der Firma Krone herzlich willkommen, dobre večer. Jménem firmy Krone, dobrý večer. Also ich musím překládat, že? Zažít nablízkané stroje Krone při práci v takovém hojném počtu se jen tak běžně nepodaří. A teprve co všechno se o nich člověk dozví. Minimální údržba, jednoduchý, levný provoz a maximální efektivita. A tady toto já jsem nadšený, super, podařilo se to a nádherná věc. Dle očekávání malé i velké návštěvníky zaujaly traktory Valtra. V regionu čím dál oblíbenější značka, také díky společnosti Liva. My tady v Předslavicích se společností Liva spolupracujeme 4 roky a za ty 4 roky se nám podařilo ve spolupráci s majiteli a s prodejci tady na ten trh umístit téměř 30 traktorů a to je docela hezký na značku, která tady v jižních Čechách před těma 4 rokama skutečně začínala. V prospektu se to zkrátka a dobře rozpoznat nedá. David Dvořák, zástupce z firmy Valtra. Proč tady dneska na Lounce jsou autáky Volvo? Správná otázka. Jelikož Valtra pochází z Finska a Valtra je víceméně takzvaně Volvo mezi traktory, tak vznikla myšlenka, kvalitu při zpracování půdy v podání strojů Lemken už také mnozí zemědělci a farmáři z tohoto regionu ocenili. A možná i díky zážitkům z Agrofestu přibudou brzy další. Oni tady mají velmi slušný obchodníky, zdatný obchodníky. A tady přesně odpovídá taková ta stará pravda, že ta firma je přesně taková, jako je, jaký je její vedení. Na večer rozburácela pódium v Předslavicích dívčí rocková kapela Diepels. Ale to by to nebyla správná zemědělská show, kdyby i v jejich programu neměla roli zemědělská technika. Stylově přijeli hudebnice jedna za druhou v traktorech. Dámy a pánové, Tereza vystupuje z traktoru. Na vydařenou slavnost strojů v akci Agrofest 2016 se bude nejen v Předslavicích ještě dlouho vzpomínat.